Dobrý den přátelé, dneska se nezvykle podíváme dál do minulosti a to o zhruba 100 milionů let zpět na největšího tvoracu, kdy kráčel po naší planetě. Tohle je Argentinosaurus vinculensis, je jedním z fascinujících dinosaurů, který žil před asi 94 až 97 miliony lety v období pozdní jury. Tento obří sauropodní dinosaur byl jedním z největších suchozemských živočichů, kteří kdy obývali naši planetu. Argentinosaurus žil v oblasti která je dnes součástí Jižní Ameriky, konkrétně v dnešním Argentíně. Některé z jeho fosilií byly objeveny v provincii Neuquén, což je oblast bohatá na dinosaurí nálezy. Tento dinosaur obýval předhistorickou krajinu, která byla tehdy součástí jihoamerického kontinentu Gondwany. Toto území bylo charakterizováno bohatou florou a vodními zdroji, což bylo důležité pro obří bíložravé dinosaury. Argentinosaurus byl gigantickým tvorem. Jeho délka se odhaduje na přibližně 30 až 35 metrů a hmotnost na několik desítek tun. Jeho tělo bylo podobné jiným sauropodním dinosaurům, měl čtyři silné nohy, dlouhý krk a malou hlavu vzhledem k rozměrům těla. Jeho krk byl zvláště dlouhý, což mu umožňovalo dosáhnout na listy a větve vysokých stromů, kde hledal potravu. Argentinosaurus byl bíložravec, což znamená, že se živil rostlinou stravou. Jeho hlavním zdrojem potravy byly pravděpodobně nízké stromy a keře, ale také se živil různými druhy kapradin a jinými rostlinami. Jeho dlouhý krk byl klíčový pro dosažení potravy ve větší výšce, což mu umožnilo využívat potenciálně nedostupné rostlinné zdroje. O délce života Argentinosaura nemáme přesné informace, ale mnoho dinosaurů tohoto druhu pravděpodobně nedožívalo stáří jako moderní živočichové. Vlivem různých faktorů, včetně predátorů, nemocí a omezeného přístupu k potravě, byla průměrná délka života dinosaurů obvykle kratší. Dinosauři jako Argentinosaurus měli v té době několik potenciálních predátorů. Eranosauři byli jedním z největších masožravých dinosaurů a mohli představovat hrozbu pro mladé nebo oslabené jedince. Nicméně dospělí Argentinosauři byli pravděpodobně příliš velcí a obratní na to by se staly oběťmi těchto predátorů. Fosilie argentinosaura byly poprvé objeveny v roce 1991 v argentinské provincii Neuquén paleontologem Guillermo Hernelem. Tento objev byl klíčovým okamžikem v paleontologii, protože poskytla vzácný pohled na jednoho z největších dinosaurů, kteří kdy žili. Fosilie zahrnovaly kosti obratlů, končetin a další části těla, což umožnilo vědcům získat lepší představu o anatomii tohoto obřího tvora. Argentinosaurus má význam nejen jako ohromný druh dinosaurů, ale také jako důležitý objev v oblasti paleontologie. Studium jeho fosilií nám pomohlo lépe porozumět prehistorickým ekosystémům a evoluci dinosaurů. Navíc nám ukázal, že naše planeta byla kdysi domovem úžasně velkých a rozmanitých tvorů. Argentinosaurus je ohromující příklad dinosaurů, kteří kdysi obývali naši planetu. Jeho obří rozměry, potravní návyky a výskyt v prehistorickém Jižní Americe ho činí jedním z nejzajímavějších dinosaurů v paleontologii. Posílie Argentinosaura nám poskytují vzácný pohled do minulosti naší planety a do světa, který existoval před miliony lety. Jestli byste ho chtěli potkat, tak dnes musíte vyrazit buď do muzea nebo do dinoparku ve Vyškově u Brna. Pokud jste si užili tohle video a zajímáte se o další podobná témata, rádi bychom vás pozvali k tomu, abyste nám dali like, odběr a podělili se v komentářích o své myšlenky a otázky. Vše podpora nás inspiruje k vytváření dalšího obsahu. Děkujeme vám za sledování a vaši podporu.